Toto druhé téma otevře Martina Herzová, která přichází ze Střední školy spojů a informatiky z Tábora. Čili prosím, přivítejte Martinu potleskem. Tak dobrý den, já jsem Martina Herzová, jsem ze Střední školy spojů a informatiky v Táboře a studuju čtvrtý ročník. Tohle téma jsem si vybrala, protože z těch všech, co byly na výběr, tak mi tady to bylo nejbližší, už jen proto, že studuju technickou a počítačovou školu. Tak úplně na začátek bychom si měli říct, co je to vlastně umělá inteligence. Tak je to oblast informatiky, která se zabývá vytvářením systémů, které vlastně jsou schopny provádět úkoly, které běžně vyžadují lidskou inteligenci, jako je například učení, rozpoznávání vzorů a řeči, nějaké plánování úkolů, zkrátka věci, nad kterými je potřeba logicky přemýšlet. Cílem té umělé inteligence je vytváření technologií, které jsou schopny simulovat anebo aspoň co nejvíc napodobit lidské vlastnosti. Umělá inteligence se rozděluje do 5 kategorií. První je slabá umělá inteligence, neboli weak AI. Navrhuje vlastně specializované systémy pro konkrétní úkoly. Například to jsou virtuální asistenti. Druhá je silná umělá inteligence, neboli strong AI. Je to vlastně myšlenka pro vytvoření umělého systému s inteligencí, která je srovnatelná s tím lidským učením a porozuměním úplně ve všech oblastech. Třetí kategorii je strojové učení, neboli machine learning. Je to teda algoritmus, který umožňuje systémům učit se z těch dat a zlepšovat své výkony bez jakékoliv pomoci a programování. Čtvrtou kategorii jsou neuronové sítě, kde vlastně se bere inspirace ze struktury lidského mozku, kde jsou umělé sítě složeny z umělých neuronů a používají se pro rozpoznávání vzorů a třeba i možná té řeči. A potom ta poslední je to rozpoznávání řeči, což je vlastně technologie, která umožňuje počítači porozumět a interpretovat vlastně řeč. Jedno takové jsem vlastně viděla asi v roce 2019, byl na nově pořad Mise Nový domov, kde vlastně jsou jako nějaké rodiny, které mají nějaké jakoby těžší příběhy a oni vám jako zrekonstruují barák nebo byt a byl tam právě, tam byla rodina a měli tam manžela, který nemluvil a jako hodně to tu rodinu trápilo, protože vlastně manželka ho dlouho neslyšela, mluví děti taky ne. A vlastně, když jim ten dům zrekonstruovali, tak vlastně jako překvapení pro tu rodinu tam jako měli počítač, jim tam darovali. A on, když koukal na tu obrazovku, tak vlastně očima koukal na ty písmena a když potom koukal na enter, tak mu to vlastně jakoby nahlas řekl tu větu, kterou vlastně on nakoukal z těch písmenek. Dále tady mám pozitiva umělé inteligence. Vybrala jsem tam takové tři odvětví, se kterými se setkáváme vlastně jako dost často, skoro každý den a vlastně asi i po celou dobu našeho života. Takže první odvětví je zdravotnictví, kde se to pozitivum umělé inteligence projevuje v diagnostice a detekce chorob vlastně třeba z obrázků, rentgenových snímků, to je teda složeno pomocí strojového učení. Dalším pozitivem je personalizovaná léčba, což je vlastně analýza genetických a klinických údajů pacienta k identifikaci různých léčebných plánů. Dalším pozitivem je automatizace administrativních úkolů, kde vlastně virtuální asistenti a chatboty dělají administrativu a ty lékaři se můžou plně věnovat péči o pacienta. A poslední pozitivem ve zdravotnictví je robotická chirurgie, kdy vlastně je ta umělá inteligence integrovaná do chirurgických robotů, aby pomáhala lékařům při chirurgických zákrocích s vyšší přesností. Druhé odvětví je teda doprava, kde jsou pozitiva umělé inteligence například v autonomních vozidlech, kdy pomocí senzorů a těch algoritmů umožňuje umělá inteligence vozidlům vnímat okolní prostředí, kdy se to auto třeba určí, kdy se rozhodovat o nějakých správných akcích a reaguje na různé situace na silnicích a brání třeba dopravním nehodám a podobně. Pro běžného člověka třeba v dnešní době by to mohla být klidně i Tesla. Dalším pozitivem v dopravě je dopravní řízení, kdy se vlastně analyzují dopravní toky, předpovídají se zácpy a navrhují se optimální řešení a ty trasy pro minimalizaci časových ztrát.
Posledním pozitivem v dopravě je optimalizace palubních systémů, kdy vám vlastně na základě umělé inteligence může na palubní desce v autě například hlásit jakoby stav paliva nebo diagnostikovat nějaké poruchy a podobně. A třetí odvětví v těch financích, tak tam jsou pozitiva například v analýze a predikcích trhů, kdy vlastně se analyzuje obrovské množství finančních dat a předpovídají se trendy na finančních trzích, což může pomoct investorům při rozhodování nad nějakými těmi investicemi a podobně. Druhým pozitivem je detekce podvodů, kde se vlastně ta umělá inteligence využívá k identifikaci podezřelých transakcí a podvodů, tím pádem vlastně je to lepší pro bezpečnost těch transakcí a podobně. Třetím pozitivem jsou chatboty pro zákaznický servis, tak s tím se podle mě můžete setkat vlastně i jako dneska, protože ty chatboty odpovídají na dotazy zákazníků a poskytují vlastně info o transakcích i třeba na nějakých webových stránkách nějakého obchodu, tak tam vlastně dole v rohu vždycky bývá to okýnko, kde se můžete ptát na nějaké ty dotazy a odpovídá vám na to ten chatbot. Posledním pozitivem je rizikový management, kdy vlastně pomocí umělé inteligence se identifikuje a řídí rizika spojená s investicemi, jako jsou úvěry a další finanční operace. Máme tady taky rizika umělé inteligence, ty bývají docela časté a je potřeba přistupovat k umělé inteligenci s odpovědností. Je potřeba zavádět opatření ke snižování těchto rizik. Mezi hlavní rizika vlastně jsou je nesprávné rozhodování, což dává i nesprávné výsledky. Ochrana soukromí, mělo by se nad tím jako hodně přemýšlet, abychom nikde nezveřejňovali žádné jakoby osobní údaje, protože by se to mohlo jakoby propálit a mohli bychom na tom být nějak zneužiti. Nedostatečnou nebo obtížnou interpretací, tak potom by to mohl být problém, kdyby ta umělá inteligence to moc složitě třeba někde jako překládala, tak potom by to byl problém ve zdravotnictví nebo třeba ve financích, kde to třeba hodně využívají. Dalším problémem je závislost na datech, kdy je ta umělá inteligence závislá na kvalitních a reprezentativních datech a pokud jsou ty data zase nedostatečná nebo chybná, tak to potom háže ty nesprávné výsledky. A posledním rizikem je zaměstnanecká nejistota. Čím víc bude ta umělá inteligence chytřejší než jako lidi, což se stát může, tak lidé můžou ztrácet pracovní místa a nebo musí být aspoň více školeni, aby dosáhli ty inteligence jako ta umělá inteligence. Mám tady aktuální stav a výzkum umělé inteligence. Našla jsem poslední, který byl vlastně, no, ten výzkum v lednu 2023. Našla jsem tam pokroky například ve zdravotnictví, kdy se analyzují ty medicínská data nebo diagnostika. Další pokrok je určitě v rozvoji autonomních systémů. Vlastně jsou teda v neustálém výzkumu, protože jsou to věci, nebo velice jakoby musí být spolehlivý, když jsou to třeba ty vozidla nebo ty roboti. Další pokrok je v etice a transparentnosti, kdy stále roste důraz na etické otázky spojené s umělou inteligencí, včetně rozhodovacích procesů a minimalizace diskriminace. Dalším pokrokem je kvantová počítačová technologie, kdy se stále pokračuje ve výzkumu, což by mohlo mít potom zásadní dopad na schopnost řešit složité úkoly v oblasti umělé inteligence. Dále jsou také výhody, když vlastně spolupracují vlády, instituce a firmy mezi sebou. To potom přináší větší zajištění bezpečnosti, větší ten rozvoj těch standardů, vyměňují si navzájem i data, takže můžou jakoby spojit takhle síly dohromady a podobně. Jak můžeme ovlivnit umělou inteligenci? Aktivním zapojením a podporou principu můžeme přispět k lepšímu rozvoji umělé inteligence ve společnosti. Je potřeba se s technologií seznámit, porozumět těm základním principům, podporovat etické standardy a výzkum, aktivně podporovat a prosazovat ty etické standardy ve vývoji umělé inteligence a pokud vlastně budete dbát na tu transparentnost a zodpovědnost, tak byste mohli přispět k nějakým technologickým novinkám a podobně. Mělo by se dbát na respektování soukromí, zabezpečit osobní data a podobně.
neustále bychom se taky měli vzdělávat, učit se o té umělé inteligenci, sdílet znalosti s ostatními, protože čím větší informovanost ve společnosti bude, tak tím větší bude rozvoj kritického myšlení v oblasti umělé inteligence. Jak zvládat rizika umělé inteligence, tak abychom je zvládli, je potřeba přijmout určitá opatření, a to teda tu transparentnost, používat kvalitní data, abychom nečetli nebo nepoužívali ty chyby a podobně. Měla by se kontrolovat diskriminace, minimalizovat možnost v těch výsledcích algoritmů, tím pádem by se měla pravidelně revizovat ty modely a data a taky se na to odborně připravit, jakože se školit a vzdělávat o těch etických a sociálních otázkách. Zvládání těch rizik vyžaduje ten komplexní přístup, jak už v těch právních opatřeních etických, tak i technických. A důležitá je práce na budování důvěryhodné a odpovědné umělé inteligenci, což přináší prospěch společnosti. A na závěr tady mám závěrečné myšlenky. Ptala jsem se z okolí svého okolí, co si třeba myslí o umělé inteligenci. A tady to byly jako největší otázky, nebo ty nejvíc používané otázky. Jestli umělá inteligence přinese prospěch společnosti, tak si myslím, že prospěch přinese, pokud bude využívána zodpovědně a s ohledem na ty etické zásady. Další častou otázkou byl technologický trend pro budoucnost, tak tam by se měla potom používat rozšířená umělá inteligence, což by mělo integrovat umělou inteligenci do širšího spektra technologií, každodenních situací, jako je konverzace, rozvoj robotiky, personalizace služeb a podobně. Je možné vytvořit umělý systém, který nahradí lidskou bytost. Tak já si myslím, že ano, protože už v dnešní době je ta umělá inteligence dost chytrá, si myslím, takže určitě to možný je a podle mě už jako i by to mohlo v dnešní době tak jako souhlasit. Další otázkou bylo, jaký bude vztah mezi umělou inteligencí a lidmi. Tak vztah by měl být vyvíjen tak, aby znamenal tu skvělou spolupráci a podporu a navzájem by si ty lidé a ta umělá inteligence měly asistovat a vzdělávat se, rozvíjet se v různých dovednostech. Za morální pravidla bude zodpovědná vlastně firmy a organizace, vývojáři a inženýři, vlády a regulační orgány a dokonce největší zodpovědnost na to má široká veřejnost. A jak bude umělá inteligence ovlivňovat lidské vztahy? Tak bude ovlivňovat vztahy na více úrovních, které budou zahrnovat osobní i kariérní sféru, kteří asistenti mohou člověku obohatit každodenní život pomocí organizace úkolů, dodávání informací anebo třeba podporovat při rozhodování. Tak a tímto slidem bych vám chtěla poděkovat za pozornost, to je ode mě vše.